Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to je něco video jako můj, teda mám fidget spinner, počkejte chvilku, já jsem ho měla rozbalený. Jo, koukejte na to dílo. Trochu jsme ho s tátou vylepšovali, ale táta nebo tak se pokoušel opravit, povedlo se to, ale točí se míň. Koukejte, neříkejte, že to nevypadá pětky. Na palci easy, na fakáči tak easy, ale co na takovým ukazováčku trochu těžší. A jsou teprve na malíčku. Počkejte, jsou teprve na malíčku. Já jsem to teďka zkoušel po druhý, tento malíčku, teďka po třetí, ale naposledy po čtvrtý. Takže jo, dobrý je se to naučit na všech prstech, půjde teďka na prsteníčku, to teďka dávám. A jo, mám z něho strašnou radost. A to by, nebylo. Vidíte? Má v sobě opravdový diamanty. Tak se s ním dělá. Počkejte. Kupovali jsme to na pouti. Ta už dneska skončila. Byla poslední den. Smutný, co? Ale to je jedno. Takže jsme ji koupili na pouti. A spíš toho spinnera. Ten spinner. A ten obal, je to samozřejmě Made in China, vy to vidíte opačně. Vy tam vidíte Anicht ni Edam. What? Takhle to bylo. Koukejte, super, co? Super. Já vám to ukážu, jak to vypadá v tom. Tak a počkejte. Tak, vidíte? Vypadá to dobře. Já jsem mohl mít jiný, ale tenhle se mi líbil víc. Teď je 5. Otevírá se jednoduše. Trochu s tím takhle zatočíte, ale táte k sobě přitom. Tak. Jako když láváte víčko od flašky. Tak. Teď. To by bylo video, mohlo být všechno a u dalšího videa čau.